Já vítám všechny diváky a hráče, co hrají na superpařbě. Dneska tady máme další video a já se vám musím pochlubit, určitě už o tom víte, ale u mě v domě byl ment. Ano, byl tady i na serveru, ukazoval veškeré ty mise, co jsou tady, ukazoval ostrovy a já jsem rád, že navštívil potom na konci videa i můj dům, všechno to tam prokoukl. Já s tím teda nechci machrovat, aby si někdo neřekl, že se prostě vtírám, jak bylo v nějakém komentáři, co jsem mu tam napsal, takže to je celkem blbost, že se vtírám, ale mám s tou neskutečnou radost, protože to byl člověk, kterého jsem na YouTube začal poprvé sledovat. Sice asi jo, neseznámím se s ním nikdy osobně, to asi ne, protože jsem malá ryba v jezeře a ten člověk mě asi ani nezná, ale fakt mě udělalo radost aspoň to, že jsem mrkl a společně s popcornem na můj dům. Prošmátrali to tady, popcorn potom obdíval moje rotačáky, na které samotné video, když jsem si dělal tady tento balkón. Fakt mám z toho velkou radost, jo, prošli třeba tady tuto pracovnu, řekli, jo, tady je mapa na tom notebooku. A potom se podívali, jo, že popcorn ještě řekl, že tady, když tak na ten sporák mám hodit televizu nebo něco takového, že ten gauč, ten se dá tady dát. Ano, tady jde vlastně ze všeckým manipulovat. A pokud jste viděli teda moje předchozí videa, tak všechno tady tohle, co tady vidíte, tak jsem s tím manipuloval a sám si tady postavil. Já teda ještě nemám zakoupené kredity na to, abych vlastně si zvětšil ty sloty, abych tady mohl zase stavět další nábytek a umístit další objekty. Takže vlastně já budu muset jít sem tady do toho baráku, jo, co se tady točí. Jo, lomeno dům a zde máme upgrade domu. A tady za 50 000 kreditů se to navýší o 100 objektů. Nicméně, doděláme to asi příště. Dneska teda, když už je tu akce Let smrti, pojďme na to. Já už jsem na této akci dlouho nebyl a chtěl bych si to zopakovat, protože toto byla akce, která mě provázela mým dětstvím a prostě i s Demonstrem se tady býval, jo. Což bylo fakt parádní. A vždycky, co jsem udělal, tak jsem dal lomeno pis a letěli jsme. No, uvidíme teda, jestli nějakým způsobem se tady udržím. Co to tam je na tom letadle? Tam jsou, no, jo, tam jsou nějaké, jo, oni tam sedí, oni tam mají jako objekty, aha, to jsou nějaké pytle od koše nebo něco takového. Tak jo, zatím to vypadá v pohodě, letíme teďka nad Las Venturasem, vidím tady pár lidí, ježišmara, už to začíná být blbý, už tady, kdo to řídí, Max Gustin, tak už tady s náma začíná dělat celkem pěkné tričky a ty krásu to, cože, kolik se jich udrželo, to není možné se na tom takto udržet, teď jsem byl úplně vzhůru nohama, už to nedělej, ježišmara, ale já se furt držím, tyjo, jak to, že se ale držím, je to tou animací nebo ne? To není možné, abych se tak dlouho držel. Já furt se držím. Kolik je tu lidí? Kolik je tady lidí? Tyjo, dívám se ještě dolů, tam někdo je. Tady vedle mě borec Diablo, ten se taky drží. Ty krásou furt takové otočky se mnou zandává, jo? A já se furt držím, tyjo. A teď co je... Ne, ne, tyjo, já jsem druhý. Diablo tam zůstal a já padám. A on už taky tady spadl, takže já jsem vlastně spadl hnedka po něm, což je teda škoda. Ježišmarja. Ježišmarja, gratuluju mu, ale tyjo. Je to velká škoda, protože jsem se umístil jako druhý teda. No, já nemůžu vypnout tady, jo, animaci. Ty kráso, jo, toto už byl teda poslední tady tento víkend out of racing. Byl to vlastně Let smrti, pak je ještě Kopec smrti a další takovéto akce. Auto smrti bývalo ještě dobré, to jsme zdívali, to si pamatuju moc dobře. Takže já ti gratuluju, ale byl jsem druhý, sakra, byl jsem těsně, ještě jsem to nikdy nevyhrál, jo. Byl jsem úplně těsně za ním a spadl nějakých... Ani ne 3 sekundy, jo, prostě po mně. Ježišmara, ale víte co? Já si to půjdu trošku vykompenzovat. Portneme se teda do San Fiera a pojedeme teďka na stadion. Ze začátku videa jsem vám to neřekl, protože jsem byl strašně unešený, že ment, ano, byl v mém domě. Já to furt musím opakovat, ale já jsem to musel říct i mamce a musel jsem se pochlubit snad všem. Ne, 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 fakt jsem za to rád, jo. No a jedeme teďka na stadion a... Podíváme se tam na nějakou výzvu ze série Hard Like Kissing Cobra. Já bych to vzal postupně teda. Co nás bude čekat asi, tak nevím, jak se to teďka jmenuje, tyjo. Sun Racing nebo něco takového. A je to vlastně s tou motorkou, jak se jde po tom mostě. Takže to bych si rád vyzkoušel. Nicméně už jsme tady, tak to tady nějak parkneme na schodech, ano. A skočíme tady za těmato panáčkama. Mrknem tady, ano, Hard Like Kissing Cobra. No a máme tady teda, jo, Scream in the Sun se to jmenuje, jasný, takže víte co, půjdeme na to, hned teď. Byl jsem teda portnut sem, ano, překvapivě do San Fiera na tento most,
A co bude mým úkolem? Já se budu muset dostat po tady této tenké části asi až na konec tohoto mostu a vlastně ta konstrukce je dost úzká a moje kola jsou celkem široká, nicméně jde to splnit. Pojďme na to, máme na to 10 minut, když spadneme, tak Enken se můžeme vrátit zpátky, můžeme to vyzkoušet, ano, funguje to a dokonce jsem si nasadil přilbu. Ta se bude určitě dneska hodit, protože padat budu určitě po hlavě. Já to tady rozfrčím, protože tady, jo, ale je to strašně moc citlivé. Ne, nesmím se hlavně na to zadní kolo. Je to strašně moc citlivé, takže člověk musí být velice opatrný. A co jsem si už tak zkoušel, tak nejhorší je, jo, zkoušel jsem si to na aprílovém updateu. A nejhorší je, když člověk vlastně zastaví tady. Ne, tady je úplně ne, tady je to ještě v pohodě. A když zastaví někde třeba v tom kopci a pak už se nerozjede, jo, takže to je problém. A tady je další problém, že když jedete dolů a začnete brzdit, tak vlastně vám to jde na přední, jo. A to je taky problém. Je to problém v tom, že asi si to hnedka ukážeme, protože se to stane, pokud možná nestane, tak nic nemačkáte, jo. Takže přišel jsem na další vychytávku, nic nemačkat, zpátky. O, to vypadá dobře. To vypadá zatím dobře, já se pokusím opatrně tady jenom tak poťupkávat, protože vidíte, že jako, jo, je to složitý hlavně na prsty a na soustředění a celkové zkušenosti, co máte v GTAčku, ano, určitě mluvím z vlastní zkušenosti, protože jich strašně moc mám, ale nahoře, teď jsme se dostali do takové pozice, kde bych jako v reálném životě asi nechtěl být, ale vypadá to, že když se teďka rozjedeme, tak půjdeme hnedka na zadní. Toto je právě ten problém, co jsem vám říkal, že nesmíte se dostat do takovéto fáze, ale určitě ještě nejsme v té horší fázi, pokud by se to stalo tam, tak si myslím, že už se ani nerozjedeme. Víte co? Zkusíme na přední, když dám přední, tak on se teďka rozjede dozadu, to už jsem zjistil, ale ježišmarja, tam jakési přejiždění na druhou stranu, co to je? Nechci. Už je na zadní, vidíte to? Rychle. Víte co, já to projedu. Ne, zpátky. Ne, ty kráso, viděl jste to, já jsem se tam ještě uchytil zpátky, ale spadl jsem, ty kráso, taková škoda. Musím opatrně. No. A teďka už to tryhardím, jo, teďka už se soustředím. Jo, ale tož toto, takhle až by mě to kopalo, to bych chtělo nějaké ovládání úplně na ovladač nebo něco takového, abych fakt mohl úplně přesně zatáčet. Já vím, že GTA 5, když zmačknete levé tlačítko, tak můžete jakože tak precizněji otáčet vlastně kolama, jo, když řídíte. To jsem ani nevěděl, že tam jde, ty kráso, ale tož toto, teďka se začíná nedařit, jo. Mohl jsem mít jako zase štěstí začátečníka, ale jak víte, tak takové štěstí já nemývám. Je to fakt citlivé, strašně moc citlivé, rychle, jeď. O, brzda. Dobrý. Teďka jsem zahoukal jako pice, ale tak jo, doufám, že neudělám na to nějaký vtipný efekt. Zase jo, musíme si dolů, takže tady udělám to, že to spustím, nebudu brzdit, nebudu na nic sahat, jo, jenom budu prostě kroutit tady řidítkama. Jo, to se celkem dá, ale zase opice, že jo. Nevím, proč to dělám, ale soustředím se velice. Každopádně, dobrý, teďka v pohodě, jo. No, tak už to není v pohodě. Už jdeme na zadní kolo a to není dobrý. Jeď. Dobrý. Tak to bylo fakt těsný. Teďka přejíždím, víte co? Takže chce to VS. Dobrý. A trošku zpátečka dopředu. A teďka přec, jo, toto by mělo být celkem v pohodě, přec na druhou stranu, jo, toto je pro začátečníky a nuby jako jsem já. Tak, skvěle, otočíme se zase zpátky a tady vidím, že budeme sjet takhle po tomto dolů. Tak, opatrně, necháme to zase spuštěné, tak, opatrně, jeď, tak, skvěle. Ty kráso, ne, já jsem z toho nemohl vyjet. Cože, to si děláte srandu, já to budu sjet celé odznovu, já jsem si vůbec nevšiml, že tady se musí jet zpátky, on je to tak těžký, to ještě se pojede jako zpátky, já jsem myslel, že tady bude cíl už konečně a to se musí jet ještě potom to, ježišmarja, no to bude dneska na dlouho. Pičo. Tak, po nějaké době a výměně motorek jsem tady zpátky a řeknu vám, že to není zas tak jednoduché, jo. Takže pojďme teďka fakt opatrně, protože už to znovu nechci jet a teďka jsem se ještě díval a doufám, že mi nedojde čas, no to by bylo šílený. Nevím, jak tady s tímto mám vynaložit, ale asi to... já jsem se bál, že už by mě to zrušilo. Dobrý, zkusíme takhle dozadu.
Jo, to je tak uzunké, jo. Ty jo, jak tohle mám jako udělat? Opatrně ještě dozadu zkusíme. Já vždycky začnu blbnout, a to není dobrý, Tyhle, teďka jsem se dostal celkem do zapeklité situace, že? Jak se toho vybruslit? Pokusím se teďka takhle to kolo dát na ten kraj. Trošku dopředu, trošku zase dozadu. Tyjo, ale mě to strašně moc... Tyjo, jak se tady mám vytočit, to nějak musí jít. Já jsem to měl z jednetka, já jsem teďka v blbé. Víte co, zkusíme takhle zpátky to nahnat. Ono už to nejde, já jsem teďka úplně v háji, ale úplně. Já teďka sletím, já už to vidím. Tyjo, to je nemožné toto. Tak to bylo krásné, takhle se to mělo udělat, takže najet si předkem úplně sem a pak VSkem otočit prdel tady na tuto stranu. Ty kráso, už mám další motorku, ano, pokud jste si nevšimli. Tak, ale jedu dál a doufám, že to teda zvládnu. Tak opatrně, jo, tak toto bude škaredé, víte co, zkusím to projet vyšší rychlostí, protože vím, že toto by mě mohlo udělat špatně. O, já jsem úplně na krajičku, víte co, dáme se raději doprostřed, protože času máme teďka habakuk. Dobrá, kam teďka? Jo, zase zpátky nahoru, tyjo, to je těžké, fakt je to těžké a já nechci už spadnout. Rozjet se trošku a tam je zpátky zase, tak to nechci už. Jsem myslel, že tady o to budu celkem zproštěn, ale asi ne. Jak to udělat, takže pokud to udělám úplně jak předtím, tak si najedu takhle. Jo, a otočím zadní část motorky tak. Nedýchat, nic nedělat, já jsem myslel, že už jsem na zemi a zruší mě to. To bylo fakt dost hnusný. Ne, už jede zpátky dolů. Jo. Tyjo. Ježišmarja, se musím odpočinout, já jsem úplně z toho. Jsem se i zapotil. Tyjo, teďka doufám, že už to půjde a nic špatného se nestane. Budu se snažit fakt co nejvíc, budu precizní, ale já věřím v to, že to podělám a jestli to podělám, tak já se fakt naseru. Já se dozna... Tyjo, já už teďka, jak jsou v nervech, tak nevím ani co dělám pořádně. Nesmím zastavit, jo, mě se vždycky ta motorka rozhodí. Vždycky začátku to je v pohodě, protože člověk je úplně v klidu, si řekne jo, posedu to v klidu, ale teďka tady... Jo, to je zase na druhou stranu. Dobré, tak dostali jsme se sem, tyjo, já jsem úplně v křečí. Zvednu se zjít magnézium z toho. Brzda, dobrý. Teďka točka tady zase. A já věřím, tyjo, tady zase bude ten spát dolů. Tyjo, to je fakt dost těžký a dost hnusný. Protože už jsme celkem daleko a ten čas jako běží. Já si myslím, že snad to stihneme. Tak pojďme opatrně a tady vím nic nedělat, nechat běžet v klidu, nic se neděje, jo, cajk, pohoda, jenom trošku poďupnem, jo, zmačknu tlačítko, aby jsme se srovnali a tady už to vystřelíme nahoru, tyjo, ale jede mě to moc ta motorka dopryč jsem chtěl říct, tak, moment, teďka to bude zase se šup dolů, já se nastavím úplně přesně, abych byl rovně. A teďka jedem, no, nejsou rovně, a teďka už jo, teďka jo, patrně brzdí, cíl, jo, mám to tam, je to tam, ty kráso, trvalo mi to strašně moc dlouho, myslím si, ale jako nebylo to zas tak hrozné, zhruba tak už jsou tady ty jo, 3/4 hodinky, co se dělal na natáčení, a pecka, jo, taky tě zdravím, Best.eu, a ještě Ben123, Robi Žaralky, Synkobra, ano, já jmenou odepíšu, tak odepsal jsem, no a splnili jsme další vlastně výzvu ze série Harley Synkobra, a příště to může být zase něco jiného, pokud si rozšířím kredity, tak zase budeme pokračovat v rozšiřování domu a zase něco vymyslíme, nicméně, já děkuju, že jste koukali, zanechte tady like, odběr a sdílejte tohle video, taky mrkněte na stránku superpařby www.superparba.eu a určitě si sem přijďte zahrát a myslím si, že tu potkáte i mě a spoustu dalších dobrých lidí. No, nicméně, ještě IPinu máte v popisku a z tohoto už je to opravdu všechno. Tak se mějte a zdarec!